Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Zdeněk Troška. Zdeněk Troška, asi nemusím nikomu představovat pana režiséra Trošku. Ani trošku. Teď budou Babovřesky 3, nebo už jsou vlastně, už běžej, že jo. Zase úspěch jako vždycky a zase ten malér, který tady je země zmítaná Troškou částečně, i když vlastně není to k pochopení. Já jsem to nikdy nepochopil, protože na jednu stranu je nepochybný, že ten úspěch divácký je jednoznačný, a kritika se vždycky zhroutí, jako kdybyste to udělal poprvé. Oni se uhroutí 30 let a furt se nezhroutí pořádně. Rozumíte, to je neuvěřitelný. Já chci jenom říct, že už to vůbec nesleduju. Ne, to vím, ale mě na tom fascinuje proč. Jako. Takže to se musí zeptat jich. No já vím, takže jim to nevyhovuje, já to chápu, každý máme svoje gusto. Já vám to řeknu proč. Protože nemají rádi. Oni furt, když se natočil Slunce se už tenkrát před těma 30 lety, furt do toho krafali. Já se říkám, prosím vás. Pojďte, sejdeme se tady, to bylo na té projekci novinářské, sejdeme se tady za 5 let a řekneme si, kde bude Slunce, ceno, jahody a kde bude váš názor. Ano, pokud ten film bude zapomenut a diváky odmítnut, hluboce se vám k zemi pokloním, omluvím se, odjedu do Hošic, do JZD a už nikdy filmy točit nebudu. A ono je uteklo, jak říkám, 32 let, od natočení toho filmu a ten film běží pořád o ty lidi. No a to i v televizi má ohromný čísla a tak dále. Ale to ti chci říct. A oni furt doměřili, ať to byl jakýkoliv jiný film, a já vám to dneska už můžu prozradit tady, já jsem se jim trošičku tak jako nějak pomstil. Já v těch filmech Kameňák 1, 2, 3, všechny ty, chtěl bych to říct jinak, ale jsme tady v televizi, tak to nemůžu. Můžeš. Jo? No mi to pak vystříhne. Všechny ty specifické postavičky tam jsem pojmenoval jmény našich předních kritiků a kritiček. A to si měl vidět přesně, jak jsem to odhad, tak to tak fungovalo. Ty se mohli zbláznit, dostal jsem 3x plišový holva, nemohli mě přijít na jméno. A mě to úplně nezbavilo. No ne, ale víš, co je zajímavý? Ty říkáš, protože mě nemají rádi, ale jako, když bys nad tím přemýšlel, proč by z tebe, z čeho by to vzniklo, že by tě neměli rádi? Asi z tohoto důvodu, od té doby jsem nejhorší režisér v celém severním vesmíru, jak mě někdo napsal, nějaký takovej, ale já vám musím ještě říct jednu věc, přátelé, od jak živa říkám, dělám voloviny pro zasmání, dělám lidové taškařice, ve stejném duchu, jako dělají Francouzi, nebo dělali Francouzi, filmy s Louis de Finesem, Četníky ze Saint-Tropez, Bažanti jdou do boje a z boje, Italové měli Četního Fantuciho nebo Šimona a Matouše, jak jedou na Rivieru a zpátky, já nevím kam. Angličani mají přece mistra Bína. Voloviny. My jsme udělali to samé, jenže z českého prostředí, z české vesnice, s českýma lidma a tak dále. Co je tvůj další přítel? Jsem si všiml, že to tak máš rozehraný. Je církev trošku, vejt. Tam ty trošku míváš, hodně, ano. Tam ty míváš takový jako malinko střety. Oni tě nechtěli pustit nějak do kostela, že jo? A proč? No, protože jsem prý ve filmu Slunce seno postavou faráře Otíka urazil a zesměšil církev svatou a její služebníky. Tak faráři v širokým dalekým okolí okolo Budějovic dostali befel, že trošku do kostela nesmí pustit. No dobře, ty jsi tam nechtěl točit, ne? Chtěli jsme tam točit, jo, no. Nešlo. Nešlo. Ale já jsem řekl, ne všechny kostely patří církvi svaté, jsou kostely, které patří i obcím, tak jsme se v Řítni, to je krásná vesnička jihočeská, u Dívčic na Budějovicku, domluven s panem starostou, ty nás tam pustili, natočili jsme to, církev svatá se mohla zbláznit, tam nějaký jáhen, prostě ten se tam mohl taky, no to nevím, tak jsem ho pojmenoval v druhém díle, kdo z vás viděl Babovřesky 2, tak ten zavilý, hnusný generální vikář Fábera, to tam dostal pan biskup se tam koupe jako při své tloučce v bazénku, popíjí červený víno, má mandličky, to je ta chudá církev svatá apoštolská. No a
po uvedení tohoto druhého dílu jsem byl, prosím, označen právě tam dole u nás, že jsem škůdce církve a satan. Představte si. Ale to je čest, protože vy sami dobře víte, že hned po Bohu druhá nejdůležitější postava je satan. Jenže bohužel peklo je prázdný, protože všichni ty ďáblové jsou mezi námi, víš, jak to je. No ne, ale jsem tam víš, sám. Prosím tě, ty seš taky zajímavý v tom, ty seš jaksi dlouholetě, bych řekl, odevřený gay, který se s tím netají. Jak to vypadá s tímhletím? Tak teďko jsi sledoval na Slovensku to referendum? Nesledoval. Nesledoval, kde se rozhodovalo, jestli může být registrovaný partnerství a adopce dětí, to je trápí ještě víc. Tam teda zase stojí trošku v cestě ta tvoje oblíbená církev? Ano, to je jasný, zase stojí. Ne, já si myslím, že to bylo trošičku nešťastný, protože fungování rodiny vůbec tímhletím nemůže být nikterak jako ohroženo, jestliže povolím registraci dvou lidím stejného pohlaví. To je naprostá kravina. Protože jestliže budu hájit rodinu jako takovou, což je v pořádku, tak především musím mít na zřeteli, aspoň jako podle mého soudu, jestli opravdu všechny ty věci, ty sociální jistoty jsou na takové úrovni, aby ta rodina mohla fungovat. A právě, že ta rodina nefunguje z tohoto důvodu, protože se to všechno rozsypalo. Nefunguje to. Představte si, že on přijde o práci, ona přijde o práci, teď nastane v podstatě zděšení v té rodině, nejsou tam peníze, není tam nic, děti jak vychovávat a tak dále, do toho se může přidat alkohol, pak se přidají drogy, pak se do toho může přidat, já nevím, to všechno, nevěra a tak dále, a ta rodina se rozsype. Toto vůbec není. Jestliže dva lidi chtějí spolu žít, ať jsou to dva pánové nebo dvě dámy, a chtějí vychovávat děti, chtějí někomu dát tu svoji lásku, kterou mají stejně jako všichni ostatní. Protože, co se budeme povídat, ty gejové nebo ty lesbičky jsou úplně stejní lidi jako ostatní lidi, s jednou malinkou odchylkou, a to je to, že je to v posteli s osobou opačného pohlaví nebaví. A to je všechno. No, ale on je tam ten argument, že jak to dítě si pak vysvětlí, že má dva tatínky nebo dvě maminky. Musíš si říkat, my si říkáme taky na všecko, že jo, dneska. Tak si myslím, ne, já si myslím, že tohle to je špatně. Já si myslím, že by to mělo tohleto fungovat. Že to není ta rodina, že? No, že to není jako ta rodina, ale když ta rodina nefunguje, když se podívejte, se rozvádí přes polovinu uzavřených manželství. Je to v podstatě, všichni žijou na psí knížku, je to špatně. A navíc, když máte plný ty dětský domovy dětí, který žijou s tím, že nikomu neschází, že je nikdo nemá rád a nikdo je nemiluje, tak s jakou devízou ty lidi potom jdou do toho života. A myslím si, že když jim prostě dvě dámy nebo dva pánové vytvoří úžasný zázemí, ve kterém budou vyrůstat a tak dále, tak to, že mají dva tatínky nebo dvě maminky, snadno překousnou, protože z nich vychovají třeba velice dobrý, slušný lidi, že jim dají možnost vůbec jako ale v tom životě se orientovat. Ale dneska to prostředí už je liberálnější asi. No určitě, samozřejmě, podívejte všude v Evropě, tam už je to jako sama. Ne, ale samozřejmě. Celkově, že tady za komunismu to bylo trestný, ano, jo, a tak dále, nebo být jaksi homosexuál, byl jako takhle, oni to bylo, pak to zmírnili na to, pokud se tím nedopouštíš veřejného pohoršení. Ano. Ale prosím tě, tak třeba. To jsem někde četl, že tvůj otec byl, nebo otci se velmi líbili ženy, že jo? Ano. A co, když jsi mu sděloval, nebo sdělili jste si to někdy, nebo jak jste tímhle prošli? Samozřejmě, že jsem mu to řekl, a on říkal, já jsem si to myslel a tím to skončilo. Jo. A maminka byla v tom úžasná a říkala, hele, je to tvůj život, já bych si jenom přála, aby si byl jako šťastnej. A je jedno, jestli vedle sebe máte Mášu nebo Míšu, to je úplně jedno. Pak je druhá věc, prosím tě, pořád si říká 3-4%, mně se zdá, že to je víc. To si píš, 44. 44. Ne, tak to odhadni tak, jako solidně. Ne. Víte co, když si do toho započítáte tu bisexualitu určitou, kdy manželka tak štve dlouho toho svého pepana doma, jo, no. A furt jí bolí hlava a furt se nic neděje tohleto a on to, no tak jde. No a berou to jako takovou lehkou, bych řekl. Počkej, teď jsem se v tom ztratil úplně. Ne. Stává se, že najednou prostě u těch pánů, kteří jsou ženatý a mají rodiny, no. Tak najednou právě jsou dotlačení v podstatě nezájmem, přehlížením a řekněme až takovou, bych řekl,
nehezkým chováním té manželky k tomu, že když se na něj ten jeho kamarád Pepa usměje a je na něj hodnější, no tak jako... No ale to se chlapům stává často, že Pepa se na tebe usmívá, ale není zatím jako nic jinýho, než pochopení no, Pepy, no. Který doma trpí stejně, že jo? Ono to takhle vypadá, jako že to je 4%, ale věřte tomu, že těch procent je opravdu daleko víc. No ne, ty to říkáš tak. Jako máte nějaký jiný údaje než my? To si píš. No ne, tak je pravda, že se já předpokládám, že spíš to je asi víc, že jo? Než se uvádí. No řekni, tak teďko byly Babovřesky 3 a co chystáš? Ještě, že vám skočím do řeči, jak to vytříněte. No. Když si vezmete toho amerického psychologa Kinseyho, jo? Tak ten udělal takový žebříček, já to řeknu velice jednoduše. Na prvním místě je heterosexuál, čistý. To je člověk, který ho v životě nenapadne, že by mohl jako spát s někým z stejného pohlaví. Na druhém místě, za druhé, heterosexuál, příležitostně homosexuál. To znamená, že to jsou třeba, já nevím, dlouhé námořní plavby. Jo, nebo tak, nebo prostě vězení a vojenská služba bývalá, kosmonauti a tak dále, že, a tak dále. Přechodný. Za třetí je to 50-50. Bisexuál. Je to žádná jedno, nuda. Tak, já tak, ano, ano. Hlavně, že se nenudíme. Ano. Za čtvrtý to je homosexuál. Chce se zeptat, jestli Jarda nebo Jaruna. Aha, dobře. To se pozná i bez toho, bez vozu. Pak je to homosexuál, příležitostně heterosexuál. Jo, to je zajímavá kategorie. No, ale to je úžasný, protože někdo je jako homo, gay a nějaký ty ženský to nemůžou vydejchat, že takový krásný chlap jim nemůže patřit, tak ho vožerou a pak se na něj vrhnou. Kdo má sílu sobě, no jistě, kdo má sílu sobě, tak řekne ne, Vary od našeho Prahu. Počkej, na chlapa se vrhnout je za určitých okolností celkem bezpředmětný, pokud... To není jako na ženu, že? No, na tebe, kdyby se vrhali ženský, tak protestovat nebudeš třeba. Já vím, ale já jsem ta jednička nahoře. Jo, no to já vím, no. Ale jako funguje to taky takhle vybrat. No tak počkej, podělal, no, to je zajímavá tabulka, co máš. Za pát jako je jednička, čistý heterák, tak dole je čistý gay. Neříkej heterák, heterosexuál, nás to uráží. Zdeněk Troška. Děkuji.